Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tak tady máme druhý díl ze hry Taxi Boss. Jelikož první díl se vám líbil, máme tady druhý. Hrál jsem lehce za kamerou a dneska i utratíme 1700 Robuxů za nějaký vylepšení. Dobil jsem si tady asi, já nevím, kolik to je na přepočet, asi 600 korun. A dneska tak to všechno utratíme v Taxi Bossovi. Hrál jsem fakt asi jen půl hodky za kamerou. Nehrál jsem úplně tak, jak jsem chtěl, ale máme level 7, tím, že jo, maximální level tady máme 16, což my se dneska k tomu pokusíme co nejvíc přiblížit. Hele, na to, aby jsme dali další level. No počkej, máme teďka level 6, ale teprve budeme upgradeovat na 7. A, pardon, ale na to, aby jsme dali teda ten level 7, tak potřebujeme další glass panely. A tyhle, já jsem fakt tady jezdil třeba teďka 15 minut ještě před natáčením, já jsem nemohl najít ani jeden, takže já doufám, že když jsem zapnul tohle video, že budu mít o dost větší štěstí. V minulém videu jste mi i psali, abych vylepšoval tyhle ty mý řidiče. Já jsem si toho vůbec nevšiml, za to se omlouvám. Takže všechny tady krásně vylepším teďka, jo, za 1500 není problém, máme 30 000, což je docela fajn. Všechny vylepším, za dvě minutky budete ještě lepší než teď. Tím, že já bych se hnedka vrhnul tady na to, že máme free daily gift, takže já bych si ho s dovolením sebral. Teďka ho budeme mít v inventáři, jestli se nepletu, a budeme si ho moc otevřít. Tak vidíte, v inventáři pár věcí máme, ale nemáme ty věci, které potřebujeme. Tak jo, open, co nám padne, prosím. OK, dobře, žádný glass panel. Sakra! Glass panel byl i problém v minulém videu. Ale v pohodě, hele. S tím, že máme už i dva mechaniky tady, takže už se nám to tady pomalu rozrůstá. Tím, že máme tady tyhle ty schody nahoru, to je všechno. Já myslím, že s těma schodama jsme skončili, akorát, že se tady přidělá ten další mechanik. Takovýhle krásný office tady máme. A já bych chtěl hnedka začít tím, že si koupím VIPčko. VIP dostanu 100 000. OK, to je docela dost. Můžeme donatovat ostatním hráčům. Proč bych to dělal? Já sám nemám dostatek peněz. Na radaru, tak mě to ukáže ještě, který můžu vzít lidi. To je super. Carbon Fiber Vehicle Materials. No tak, jestli tam je. Dobře, tak jo, hele. Potomhle budu mít ještě 1200 Robuxů. Dobře, není problém. Kupuju. Tak jo, máme VIPčko. Už se nám tady přičetli peníze. To je krása. Já bych to rovnou viděl, že možná i pojedem pro lepší auto. Já jsem ještě koukal, že tady v obchodě. Když bychom si při nejhorším mohli koupit 350 000 dolarů další. Což já se chci podívat, jaký auto bychom si teoreticky mohli koupit třeba za 400 000 dolarů, protože to podle mě bude naprostá raketa. Tak, já se tady teleportuju do dealershipu a pojďme se podívat, co tady máme. Já bych chtěl fakt něco, že úplně, že něco takového, jakože prostě fakt dobrýho. My tady můžeme mít 4.5. Aha, já stejně nemůžu mít jako lepší, protože stejně potřebuji ten office level 7. Sakra. Já jsem čekal, že když si koupím peníze, že to můžu trošku skipnout, ale ono to nejde. Dobře, nevadí, nevadí. To se stává. To se stává. V pohodě, ukažky auto jsou tady na levu 16. Hammer, Bugatti Chiron. Dobře, no tak já, ježiši, to potřebuju. Jenom pro vaše info, tak teďka já jen vylezu tady ven a podívám se, co máme za auto teďka, čím jezdím. Nic nějak extra se nezměnilo. Koupil jsem si nové vozidlo, ale není zas až tak lepší, jo. Minule, tak jsme měli jako nejlepší auto z minulého videa tenhle ten Golf, což máme ještě o jedno auto teďka navíc vlastně, a to je tohle za 4.1 hvězdíček. A asi nebudu tyho teďka kupovat další auto, protože přece jenom měl bych pak tři auta, které jsou nevyužitý, takže nebo jako jedno bych měl já, takže dvě auta nevyužitý, což to je podle mě škoda. Nevím, jestli vylepšovat za 64 000, to mi přijde docela zbytečný, protože pak uděláme level 7 a hned tady koupíme nějaký Porsche. Dobře, takže náš cíl je dneska koupit Porsche. Tak nasedáme do našeho taxíku. Počkej, kde mám prachy? Hej, kde mám peníze? Mně zmizely peníze. Hej, mám já nějakou demenci, že najednou nemám ty peníze, nebo já jsem si nic nekoupil, ne? Mě ta hra skemnula. Já jsem tu hru i restartoval. Dělám něco špatně? To je oficiální skem. Dobře, takže jsem tady vyhodil 500 Robuxů, nebo kolik to stálo. Kašlu na vás. Hele, my jdeme teďka obsloužit pár zákazníků, potřebujeme buď zase businessmana, stock tradera nebo buildra, a s tím, že do 4.1, což kdybych měl teďka to VIPčko, který jsem si reálně koupil, tak bych viděl, koho tady můžu vzít na té mapě. Roblox je oskemoval reálně. Jo, teď tady musím hledat úplně jak největší nula. Businessman, tak výborně. Krása, tak jo, odvezu tě. Já chci dneska Porsche. Vyděláváme na Porsche, madam. Tak pojď, prosím, dej mi ten glass pane. Monitor, ale já nechci monitor. No nic, já jdu tady hustlit a trpět. Mezitím vy si užijte nějaký krásný timelapse, dokud nenajdu dva panely, aby jsme se někam sakra posunuli. Absolutně nevím, co se dneska děje, ale hele, za prvý teda, zjistil jsem, že teda OK, když si tady zapnu mapu, tak tady si teda můžu zapnout ten můj taxi radar, což teda jako v pohodě, až na to, že tak jako napůl nefunguje, mi přijde, protože tady vám to ukazuje ty bílí, který jako vám jsou k ničemu, který jako třeba můžete vzít, nebo ani nemůžete, ale jako prostě jsou vám k ničemu, jo, nějak vás neposunou progresu celý té hry. A pak je tady třeba takováhle žlutá nebo zelená ideálně, která by měla být jakože perfektní. A teď žlutá, já vyzkouším, jestli teda to je jako perfektní. No není, přesně vidíte, to je ten shopper, ale já nepotřebuji
potřebuju shopra. Já potřebuju businessmana, stock tradera, trost a buildra. Přesně tak. Ne, tady, hele, tady je zelená, jo, tady je zelená. To je shopr zase. To mi je úplně k ničemu. Vidíte to? Takže ta minimapa je úplně k ničemu. Já shopra vůbec nepotřebuju. Takže já tady hledám a vlastně hledám úplně stejně, jak kdybych měl tu minimapu nebo ne. Takže to VIPčko je úplně zbytečný. Ale úplně. Ještě k tomu ani ty peníze nemám. Na ty peníze furt jsem nepřišel. Nevím, jestli dělám já upřímně něco špatně, nebo jako fakt nevím. S tím, že samozřejmě ty tásky já dneska můžu skipnout, jo, za 11 goldů nebo 190 tisíc. Si říkáte, OK, až na to, že já teda nemám 190 tisíc, kdo ví proč, a mám jenom 6 goldů. Driver has broken down, send mechanic. Jakže se mi rozbili všichni tady, nikdo nevydělává peníze ani. No, rozhodl jsem se pro radikální věc a to, že si tady koupím peníze a uvidím, jestli mi teďka přijdou, jo. Mám ještě pak nějakých 200 robuxů, takže za 1000 robuxů si koupím 350 tisíc dolarů. Přišly mi peníze, výborně. Rychle musím utratit, dokud mi nezmizej. Výborně, upgrade. Tak jo, máme level číslo 7. Trošku jsme to sice počítovali tak neklasicky, jo, ale já nemám náladu hledat. Nemám náladu. Tady tak máme jen delivernout 6 customerů a jít pro kus písku, což to nebude problém, hele, ale prvně ještě já se jdu odměnit s dovolením a jdu si koupit nový auto a ještě můžeme mít novýho drivera, takže to hnedka taky dáme. Train experience. Aha, dobře, tak prvně tě vytrainuju v pohodě a pak ti dáme auto. Já se teda ještě s dovolením tady teleportuju do dealershipu a jdu si koupit nový auto. Jo, to je až level 8 to Porsche. Aha. No nevadí, koupíme si to i tak. Tady nějaká Audinka, to je A3 nebo RS3, počkej, to je, tady je i Kodiak, já bych měl být vlastenec, myslím, já, dobrý, já si vezmu Kodiaka, mají 4,9 oba dva, já jsem vlastenec, žlutý Kodiak, v pohodě, jedeme pro písek, no ale tak to je nádhera, jako nepatří to úplně k těm největším žádlům, to je asi nejpomalejší auto, který jsem kdy měl, děláš srandu, jsem čekal, že to bude dobrý, hele, pro písek, tak já už jsem tady jednou jel, takže já mám zkušenosti, musím jet to, totiž tady tudy a musím tím autem přímo zajet tady na pláž, tak hezky, tady je takovýhle vjezd, tam pro písek, tak já ho vezmu a vlastně budu mít takový vozejk s pískem, který potřebuji dát nebo přivízt zpátky k sobě do kanclu. Tak, výborně, vezmeme písek. Tak, máme vlek, nádhera. Teďka tak ho musíme akorát opatrně převíst k nám do kanceláře a budeme mít jeden úkol hotový. Potom tak odvezu jen dalších 6 lidí a budeme mít další level v kanclu. Uvidíme, co nám tam novýho přibude. Aspoň se někam posouváme, protože Bůh ví, jak dlouho bych tady sakra hledal všechny tyhle panely. Mě fakt nemohly padnout. Ježíš. Dobrý, tak to jsem mega řidič. Krása, task complete. Teďka tak jdu odvíst jenom 6 lidí, je jedno úplně jakýkoliv a můžeme upgradeovat dál. Tak 48 businessman, tebe můžu vzít. Výborně, tak jedem. Já jsem akorát dovez tady předposledního člověka a ještě vám chci tady ukázat jednu věc, která v téhle hře je, a to, že vy tady můžete převážet gangstry a mafiány samozřejmě. A já už mám takový level, že takový jako pouliční gangster bych mohl převážet. A chci jednoho tady akorát najít a vzít ho jako posledního, protože to není takový to typický, že ho jenom převezete z bodu A do bodu B, ale musíte se i vyhejbat jako kamerám a nesmějí vás chytit. Jenom nejsem schopný tady nikoho najít, sakra. Tady není nikdo, kdo se mnou chce svíst. Oni na celou mají takový červený hvězdičky, ne takovýhle stříbrný nebo žlutý, ale červený. Tady je on! Ten má 5,8, mám pouze 49 mak. Ale takovýhle ty hvězdičky hledáme, jenom teda potřebujeme někoho, kdo má náš rating. Ale už víte aspoň, jak to vypadá. A většinou, co je ještě u nich dobrý, takže dávají poměrně víc peněz než ty ostatní. Není to tady jakož nějaký extra rozdíl, ale platí poměrně slušně. 5,2, ne! 2,4, výborně! Tak jo, hele, máme ho tady. A teďka tady dole, tak má napsáno wanted a ať se vyhneme policajtům. Takže to budeme následovat. Musíme se jim vyhnout tak, že tady máme teďka takovýhle zóny, kde jsou různý kamery a my si jim musíme vyhnout a nesmíme vjet do té červené zóny. Opatrně, dobrý, nice. Tady máme další, počkej, sakra, to je přece, jak to uděláme? Tady, tak, počkáme a jedem, dobrý. Tohle je trošku peprnější než normální tady rozvážení taxíkem. Trošku adrenalinu tady je potřeba na mostě další, hele, OK, počkej, soustřeď se, Vítku, soustřeď se. Z druhé strany, dobrý. Kodiak nenápadný, nejlepší na světě, no i když ta, hele, musím říct, že ten Kodiak se jinak řídí fakt strašně. Tady máme nějakého policistu, dobrý, v pohodě, hele, a tady už má hnedka konec, takže yes, zvládli jsme to, easy, dal nám 1000. Ale na to, že měl rating jenom 24, tak to je fakt dobře a dal nám Street Turbo, což je epická věc. My jsme ale udělali i další upgrade. Pojďme na to. Výborně, co se nám teďka přistavilo? Poličky, to je jako všechno, jo? Jenom poličky. Ale máme nový auta. Krása, hele, další, tak musíme dát 241 km za hodinu. No tak počkej, to musíme jít pro nový auto, protože s Kodiakem tohle to rozhodně nedáme. Tohle je fakt nejpomalejší auto, který jsem kdy měl. Dobře, takže dealership a jdeme si pro nějaký sportovní auto. No dobře, úplně sportovní, nevím, ale hele, máme to Porsche. Máme to Porsche Power 336 koňských sil, což počkej, což ten Kodiak měl 235. Teď máme 718. Počkej, jakože tohle to max speed 327. Jo, dobře, tak možná si Porsche nekoupíme, koupím si tohle jenom, protože to má nejlepší top speed ze všech. Takže omlouvám se, potřebuji si koupit tohle, jenom,
Já si to kupuju ne kvůli tomu ratingu, ale prostě jen čistě kvůli tomu, že to má nejlepší top speed. Ukáž, jak pojedeš. OK, to jede o dost rychlejš. Dobře, no nic, tak jedem. A tím pádem bychom mohli udělat i další upgrade. Takže dneska to pěkně sype. Tak pojď přes 200, musí být dostatečně rovná rovinka. Ano, přesně tak. Rovná rovinka. Dali jsme to nebo ne? Dali jsme to! Yes, jen tak tak. Máme další upgrade. Naštěstí, jak cement tady, tak wooden plenky máme, takže můžeme dát i další upgrade. Krása! A už máme i druhý patro! Nice! A tady tak potřebujeme play for 20 minutes. Dobře, hrát dalších 20 minut a budeme mít jako další level 10. S tím, že my tady máme ještě dalšího nového řidiče a tomu můžeme dát další auto. Tak, dáme ti jenom lepší experience. Vylepšíme tady zase ještě všechny. Tak, hezky, vylepšete se. To je vončo, doufám, že se vám nic nerozbije nebo tak něco. Krása, bomba! A stačí vám teďka hrát 20 minut a budu mít další level. Ale to si necháme až na příště, takže kdybyste chtěli i poslední a třetí díl, kde bychom taxibose dohráli, tak mi to dejte určitě vidět dolů do komentářů. Kdo ještě na tohle kanál nemá odběr, tak ho dejte, běžte na vitekshop.cz a my se vidíme zase u dalšího videa. Tak zatím čau.